NHL je snem všech hokejistů. National Women's Hockey League zase snem všech hokejistek. Funguje od roku 2015, zatím není pod křídly slavné NHL, ale nabízí nejlepší ženský hokej. A od nové sezóny si tuhle soutěž zahraje česká reprezentantka Samantha Kolovratová. Hráčka, která se narodila v Čechách a žije v Americe, se s vedením klubu Metropolitan Riveters dohodla na ročním kontraktu. No, já jsem byla docela překvapená, protože jsem fakt nehrála celý rok a náš trenér jako to věděl a jako říkal, že věděl, že jako umím hrát a věděl nějaké zápasy a tak. A jsem byla jako docela překvapená, ale fakt šťastná, protože když mě bylo asi 8, když jsem začínala hrát hokej, tak to ženské NHL vůbec neexistoval, tak jako já mám pocit, že jsem jakoby malý kousek od historie jako ženský hokej. 24-letá hokejistka působí v Zámoří od sezóny 2014-2015. Naposledy hrála v barvách Vermontské univerzity. Přestože si kvůli studiu pak dala od hokeje na rok pauzu, oslovili český trenér působící v Zámoří Ivo Mocek a dali šanci v ženské obdobě NHL. I tuhle soutěž může ale ovlivnit koronavirová krize. Já jsem nic neslyšela, jestli budeme začínat jako později nebo ne, ale jako fakt myslím, že nebudeme mít žádný problém. Já jsem nic neslyšela zatím, ale jako fakt uvidíme, protože každý den to nějak můžu změnit. Samantha Kolovratová chce být lékařkou. Zatím je v půli cesty a hokej kombinuje s prací lékařské asistentky. Já jsem studovala farmakologie a já jsem chtěla být doktorka, ale v Americe to trvá strašně dlouho, to je jako dodělat ten aplikace a tak. Tak jako já mám čas na to, já teď pracuji jako lékařský asistent a aby jsem dostala nějaký zkušenost, tak jako já myslím, že to trvá, to bude asi 2 roky nebo něco, ať dostanu do té školy, tak jako já mám čas na to, aspoň můžu hrát hokej z toho. Její nadřízený má pro její hokejové povinnosti pochopení a Samantha tak mohla odcestovat na sraz národního týmu. No, myslel, že to bylo nějaký dovolená, ale jsem říkal, že musím trénovat, aby jsem dostala do olympiádu, jestli jako, že náš tým chce dostat do olympiády. Říkal, no, tak vás pustím, ale no, to bylo těžké, tak uvidíme, jak to bude, ale jako ten doktor tam je fakt super a já mám štěstí, že jsem mohla pracovat a dostat nějaký zkušenost z toho a i hrát hokej. Přestože jejím hlavním jazykem je angličtina, rozhovor v češtině zvládla perfektně. Nemluvil jsem česky doma, tak my pořád mluvíme anglicky i ve škole. Já jsem chodila do mezinárodní školy, tam jsme mluvili jenom anglicky. Tak jsem jenom, já jsem se to nějak naučila, když jsem hrála hokej, jenom v zimáku s klukama. Jsme spolu bavili a mluvili jsme. Tak jako já neznám takový ty gramatický věci a občas říkám něco blbýho, ale myslím, že mám docela dobrý přízvuk, ale musím jakoby se učit, ale já jsem fakt nemluvila česky asi rok a půl nebo něco, jak jsem nebyla na repre, tak mi to moc chybělo, ale jako snažím se pořád něco se učit. Kde a jak vlastně začínal její hokejový příběh? Brácha hrál, kdy mu bylo asi 6 a já jsem zkusila krásobruslení, tak mi to vůbec nebavilo, tak já jsem viděla, jak hrál můj brácha, tak jsem říkala, no, mami, chci zkusit hokej. No, říkala, že musím hrát minimálně 1 rok. A jsem říkala, no, dobře. No, a pak jsem začínala, mě to strašně bavilo, tak jsem pokračovala hrát s klukama. No, já jsem narodila v Praze, tak jsem hrál hokej s klukama na to HC Kobra. A jsem pokračovala pořád hrál v Česko. Tak jsem fakt nebyla jsem v Americe. Já jsem byla jenom tam v létě, ale fakt jsem tady hrála hokej pořád. Ve svých hokejových začátcích v Česku tedy hrála hokej s kluky a byla to pro ní prý ta nejlepší škola. Jo, já myslím, že já bys byla úplně jiný hokejská, kdyby jsem hrála jenom s holkama. Jako pro mě, já fakt myslím, že hrát s klukama je fakt dobrý, jestli můžeš. Je to vždycky jakoby rychlejší, musíš pořád se snažit, aby jsi to zvládla, tak jako hlavně pro mě to bylo fakt super, ale já vím, že v Americe oni se bojí, že you know, ty hokej se zraní nějak tak s klukama, ale jako no, kdyby jsem to udělal jakoby znova, tak já bych stejně hrál s klukama, si myslím. V popisu práce má především bránění. V něm vidí i svoje hlavní přednosti. Stále má i co zlepšovat. To je prostě moje jakoby komfortní zóna, když jako bráním a dože bráním. Hlavně jakoby 2 na 1, 1 na 1.
Když střílím na modro, hlavně jakoby golfáky, takové věci, ale pořád pracuju na takové ty ofensivní věci, jakoby bruslet s pukem, jakoby jet do brány, takové věci, pořád na to pracuju. Pokud vás trochu zaráží příjmení Samanty, tak v celku právem. Skvěle bruslící hokejistka má totiž slavné předky. Já jsem jako hrabenka, no, a můj děda byl, ne, tatínový děda byl jakoby taky hrabě a my jsme měli ty lesy a takové věci, no, tak jako fakt můj děda je 100% Čech, můj táta je půl Čech a jako, no, mám to jméno, jako fakt jsem hraběnka, ale já mám takový jako jiný život než nějaký normální hraběnka, nevím, je to, lidi se zeptají, ale já jako o tom moc nevím, no, já jsem prostě žila jako normální život, ale mám jako nenormální jméno, no. Kolovratové jsou starobylý český šlechtický rod, původem ze středních Čech. Jehož historie sahá až do konce 13. století. Není divu, že její jméno přitahuje pozornost. Jo, no je to, pro mě je to strašně těžký, protože jako já nevím, jak to mám vysvětlit, protože to je strašně komplikovaný, jak moje maminka je Korejka, můj táta tady nebydlel a tak, ale jako můj děda byl jako originální jako Kolovrat, tak to není, já nevím, to je takový divný příběh. A když ještě Samanta hrávala v České republice, na několika místech, která patřila slavnému šlechtickému rodu, se byla podívat. Když jsem byla malá, tak já jsem tam byla kolikrát, ale jako moc často teď nejsem, protože mám hokej a takové věci, ale no, je to divný, když chodím jako v Praze, vidím nějaké, tam je nějaké divadlo, tam je jméno venku Kolovrat a já, aha, tak to jsem já, to je divný, já nevím, to je strašně jako divný pocit, no. Ale jako chci se vrátit a vidět všechny ty věci, co máme ještě v té rodině. Samanta Kolovratová Českou republiku reprezentuje už od sezóny 2011-2012. Na prvním letošním reprezentačním kempu se seznamuje s novým realizačním týmem, vedeným Tomášem Pacinou. Oni jsou fakt super, já se cítím, že jsme fakt jakoby profesionální jako hokejisty a myslím, že to je fakt krok dopředu. Pro nás, hlavně to na ženský hokej, tak já se těším na to. Samanta Kolovratová má bronz z mistrovství světa 18. Představila se na dvou olympijských kvalifikacích a čtyřech světových šampionátech. Teď věří, že český tým pomůže dotáhnout na olympiádu. Já pořád na to myslím, když půjdu na ledě, to je jako můj velký sen. Já jsem na to myslela, když jsem začala jako hrát na repre a se spoluhráčkama pořád na to mluvíme, jako pořád na to bojujeme. No, jako fakt uvidíme, jak to dopadne, ale jako fakt si myslím, že máme všechno, co potřebujeme, aby jsme tam dostali.